Takže ahoj všichni, já vás vítám u tohohle videa po roce na našem kanále Šelích bouře. Chtěla bych říct, že se vám omlouváme, že jsme jako nenatáčeli, ale my jsme neměli moc čas a popravdě jsme se nepohodli na jedné věci a nedobili jsme se. Ale teď už je to, doufám, že v pohodě, takže jsme se rozhodli, že zase začneme natáčet. Proč tady mám jenom fotku naší profilové jakoby fotky? No, já bych normálně natočila video, kde bych normálně hýbala i s tím šlejchem, ale bohužel jsem u babičky a žádnýho jsem si nevzala, takže jsem to vyřešila takhle aspoň. No a já jsem tam měla co říct, nemám se. No a chtěla bych říct, že vlastně bychom chtěli natáčet trochu pravidelně, nebo já mám takový plán, jak natáčet, jakoby, protože já úplně nemám teď každý den čas, přeci jenom jsme ve vyšší třídě a celkově nemáme zase tolik času a chtěli jsme natáčet, v mý hlavě je to tak, že bych natáčela prostě každý týden třeba jedno video a někdy spolu, někdy samotný, každá sama za sebe, ale prostě, že byste každý týden měli jedno nebo dvě videa. Jak bychom to stíhali? Já doufám, že nám to vydrží díl jak měsíc, nebo díl jak týden, ale nic neslibuju. A taky bychom chtěli natočit, nebo já říkám, že jako my, ale zatím jako o tom ona moc jako neví, nějak jsem to nějak neříkala. No ale chtěla bych natočit nějaký speciál za 70 odběratelů, protože to je úplně hustý. Jako nikdy jsem se nemyslela, že bychom mohli mít třeba 70, náš cíl je asi tak 100. No a já jako fakt děkuju. A jo, prostě děkuju. No, ale nevím, co říct. Můžete nám zkusit napsat do komentářů, co by se vám třeba líbilo za speciál. Mě napadlo udělat nějaký vánoční video, i když jako Vánoce samozřejmě byly, ale tak nějak jsme to jako něco nezačali, že? Nebo jak to říct prostě. Ještě to nemáme natočený, nebo já to nemám natočený. A tak, no. A taky bych chtěla natočit, možná bych chtěla trochu dotočit to Monika na cestách, protože já jsem se teďka koukala na ten náš YouTube kanál a chtěla by to nějaký trochu jako dokončení, klidně i takový kratší, aby prostě já nemám ráda, když jako něco začnu a pak to nedodělám. Sice by to bylo jako po roce, ale i tak si myslím lepší než nikdy. No a tak, já vám chci hlavně hrozně poděkovat, protože tady jste, že jako máte u nás ten odběr a že se někdy podíváte i na to naše video. A všem, co se koukáte na tohle video, přeji hezký svátky a šťastný nový rok. Ahoj!